Hoď hezky kostičkou, jo? Hoď kostičkou. A co shodil? Co to je? Dýně. Dýně, najdi dýni. Tady je. Tady je a taky ustříni a můžeš ji sklidit. Ty jsi teda zahradník, víc sklízíš dýni. Tak jakou má barvu dýně? Jaký budeme malovat? Oranžovou, výborně. Dýně. A tady máme dýni. Tady. Máš tam obrázky? Tady je. To je paprika. A ustřihne můžu spolu? Tady kuvem si nůžtičky a ustřihni, ano. Ustřihni. A koukej, už máme dýni. My ti je zase. Tak, Vojtinku, co je tady to první? Jeden. Co to je? Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Výborně. A Vojti, co je tady to poslední? Co to je? Dýně. Dýně, výborně. Tady to je co? Dýně. No, jak se jmenuje tohle? Vojtinku, tohle jak se to jmenuje? Mr. Mrkev. Řekni mrkev. Mrkev, výborně. Tak udělej zelenou papriku, výborně. A nepřetahuj, Vojtišku, opatrně, nepřetahuj. Drž si ten papírek hezky. Krásně vybarvoval. Co tady je? Vybarvil zeleninu. Řekni zelenina. Čel zahradník do zahrady s motykou, vykopal tam rozmarínu velikou, velikou. Nebyla to rozmarína, byl to křem, vyhodil ho zahradníček z okna ven. Přes zelenou louku šel za ním myslivec, pero na klobouku, pejsku náš, co děláš, že tak vesel stále, řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. No krásný, bude-li pršet, nezmoknem, jestli bude pršet. Marina, byl to křem. Najdi Liška, najdi Lišku, jo, budeme si dělat, běží Liška v táboru. Liška, ukaž prstičkem Lišku, prstičkem jedním. Liška. Tak, a kde je pytel? Pytel, najdi ještě. Liška. Liška, a kde je pytel, Vojtiku? A pytel, najdi pytel. Liška. Liška, a pytel, kde je pytel? Tady pytel. Ne, to je kdo? Tady. Tady je pytel. A... tady. A jdeme. Měla babka čtyři jabka a dědoušek je dvě. Dej mi babko jedno jabko, budeme mít stejně. Připrav si jeden prstíček a malinko prší. Jeden, ne dva, jenom jeden. Jeden, výborně. Malinko prší kapé. A jo, dva, už začíná kapat, dva a tři, připrav, tři Vojtíku, připravy, ještě ne, tři jenom, tři, a hodně prší, a pelná bouřka, teda, a hrom uhodil, Vojtíku, jak uhodil hrom, ukaž jak uhodí hrom, tak bác.